asi rychlý, tady není moc co hodnotit. My jsme k tomu přistoupili, k tomu zápasu, jak k nějakému valentýnskému přáteláčku. Byli jsme bez pohybu, bez koncentrace a víceméně za 10 minut bylo po zápase, takže pak už se to jenom dohrávalo. Pohyb, pokora, pracovitost, a to byly atributy, které dneska drželo naše mužstvo pevně v rukách a nám se povedlo vstup do utkání. A pak přesto, že tam soupeř zatlačil ve druhé třetině, tak se nám to podařilo ustát a dneska jsme utkání dovedli, řekl bych, zaslouženě do vítězného konce a do kabiny patří pochvala hráčům.